Je tohle Call of Duty ničím speciální? Má vůbec cenu si ho kupovat? Nejedná se čirou náhodou jenom o reskin minulýho dílu? Pojďme se na to mrknout. Je teda tohle Call of Duty ničím speciální, ničím výjimečným a jedinečným, čím se odlišuje od všech ostatních dílů? Rovnou vám řeknu na rovinu, že ne tak úplně. Nebo spíš teda skoro vůbec. To nutně neznamená, že to je vyloženě špatně. Call of Duty přece dělá Call of Duty to, že je v podstatě vždycky a furt stejné. Kdyby najednou byste z Call of Duty měli Battlefield, už by to nebylo Call of Duty. Takže to, že to není až tak moc odlišný, nebo až tak jiný, nebo revoluční, nebo Bůh ví jak jako jiný, neznamená, že to je nutně špatně. Zároveň by se ale nedalo říct, že se jedná čistě o reskin minulého dílu. Minulý díl Call of Duty Vanguard byl zasazen do druhé světové války. K tomu se pojí tematické mapy, zbraně, stříky, v podstatě úplně všechno. Zároveň Call of Duty Vanguard sice může mít některý nebo většinu mechanismů podobný, ne-li stejný jako Modern Warfare 2, ale to, jakým způsobem ta samotná hra v tom multiplayeru funguje, jakým způsobem fungují gunfighty, či jenom čistě pohyb po mapě, je natolik odlišný, že Modern Warfare 2 můžeme brát jako plnohodnotný další díl Call of Duty. Pro koho je teda Modern Warfare 2 určena? Pokud vás bavila Modern Warfare 1 z roku 2019, nebudete zklamaní ani se dvojkou. Hlavní a zásadní rozdíl oproti Modern Warfare 1 je ten, že máte trošku upravený pohyb. Nemůžete tolik slidovat, skákat, ten pohyb je trošku zpomalený a trošku omezený. A pak je tam akorát rozdíl, že můžete v Modern Warfare 2 přepínat mezi killstreakama a scorestreakama, pochopitelně jiný zbraně, mapy a všechny tyhle ty věci. V podstatě je to samý, akorát lepší. Všechno, co dělá Call of Duty Modern Warfare 1, tak Modern Warfare 2 zvládá to samé, akorát dvakrát tak lépe. Takže pro fanoušky Modern Warfare 1 je tady ta hra povinnost. A vlastně nemá vůbec smysl přemýšlet nad tím, jestli si ji koupit nebo ne. Pro vás je tady ta volba asi jasná. A pokud to máte stejně jako já, že vás za poslední 3 roky nijak extra nebavilo žádný Call of Duty, tak za prvý se vám vůbec nedivím, a za druhý pro vás mám dobrou zprávu. Protože tohle Call of Duty je za mě jedno z nejzábavnějších za poslední 3 roky a objektivně můžu říct, že je i nejlepší za poslední 3 roky. Zároveň chci podotknout, že jsem spíš fanoušek Black Ops série. Poslední díl, který mě od Infinity Ward bavil, což jsou mimochodem vývojáři Modern Warfare 2, byla Modern Warfare 3 před 10 lety. Takže tohleto je po 10 letech Call of Duty od Infinity Ward, který mě opravdu skutečně baví. A ještě bych chtěl podotknout jednu takovou maličkatou věc, že za mě Call of Duty Modern Warfare 1 z roku 2019 je příšerný Call of Duty. Za mě je to jedno z nejhorších Call of Duty, co jsme vůbec kdy dostali. Já chápu, že spoustu lidí to Call of Duty má strašně rádo. A že pro spoustu lidí je to návrat k Modern Warfare sérii, já tomu rozumím, ale za mě ta jednička je strašná. Tím pádem jsem byl docela dost mile překvapený tím, jak mě Call of Duty Modern Warfare 2 baví. To, co dělala Modern Warfare 1 špatně, tak naštěstí Modern Warfare 2 nedělá. Na druhou stranu, to, co dělala Modern Warfare 1 dobře, tak MW2 dělá ještě líp. Takže i pro fanouška Black Ops série, jako jsem já, je MW2 jeden z nejlepších dílů. Zároveň chci říct, že to není jeden z nejlepších dílů vůbec, ale minimálně za ty poslední 3 roky. Kdo by si teda ten díl měl koupit? Pokud jste dlouholetí fanoušci Call of Duty multiplayeru tak jako já, řekl bych, že to je pro vás nutnost. Pokud poslední 3 díly vás nějak nezaujímaly, zkusil bych tomuhle dát šanci. Pokud vás bavila Modern Warfare 1, tam je rozhodnutí jasný, není moc co řešit. Pokud stále váháte, co se týče multiplayeru, tak je to zase to samé. Akorát ten rok se řadí mezi ty lepší díly multiplayeru. Co se týče singleplayeru, pokud vás bavil příběh Modern Warfare 1, u dvojky nebudete zklamaný. Co se týče co-op modu, tak letos chybí zombíci. Na druhou stranu jsou tu Spec Ops mise, který můžete hrát s přáteli. Není to sice úplně ono, ale dost zábavy si u toho určitě užijete a zároveň tam můžete levelit zbraně do multiplayeru. Co všechno dělá Modern Warfare 2 špatně anebo dobře, si povíme v nějakém jiném videu. Každopádně pro tohleto video už je to dnes všechno. Já vám moc děkuju za pozornost, když tak mi napište, jestli máte v plánu si kupovat MW2 nebo jestli už ji máte koupenou a po případě jak se vám líbí. Doufám, že se vám i tohleto video bude líbit, mějte se již tak hezky, přeju příjemný zbytek dne a zatím čus. Objective.
piči. Nezabil jsem sebe, co? A jak? Granát neviděl. Enemies on the objective. Enemy UAV overhead.